Zdraví vás MAT, mé jméno je Patrik a připravil jsem si pro vás video o těchto magických lanek, který se jmenují SM systém, a.k.a. spirální stabilizace, nebo taky Spiral Stabilization, anglicky. Spirální stabilizace, s tím přišel pan profesor, a.k.a. pan doktor Smíšek, který vymyslel tuhle věcičku. V našem těle je takový řetězec, který se táhne skrz naše nohy, skrz torzo, trup, záda a ruce směrem až nahoru, hlavu k temenu. Ta spirála funguje na principu směrem pohybu vpřed. Tělo udrží ve stavu dekomprese, ve vitálním stavu. Díky tomuhle aktivujete spirální řetězec, spraví vám to skoliózu, srovná vám to klouby, dostane vás to do backchainu a dalších spoustu epických věcí vám to může pomoct. Nejdřív si ukážeme, jak se s tou věcí pracuje. A funguje to v podstatě na bázi chůzy, kdy ty gumičky aktivují ten řetězec přes lopatkovou část, kde je jako největší napětí. Ten odpor je, myslím, že půl kila a kilo, když vyměníte gumičku. A ty věci se dají dělat různým způsobem. Můžete to přehazovat přes hlavu, nebo to různě otevírat ty lopatky, případně to zapojovat do chůze, kdy jdete dopředu a zpátky a už teď zapojujete celý řetězec od nohy, přes lopatku, přes torzo, přes pánev, směrem až k hlavě. Co na tom nemám rád? První věc, když to někomu dám do ruky, tak nikdo neví, jak do toho má vlízt, vždycky je z toho hrozně zmatený. Druhá věc, to je ta horší, je, že to nemá dostatečnou stimulaci. Není to prostě takový odpal a takový zapojení toho řetězce, jaký bychom si představovali. Proto místo tohohle už jsme začali používat pouze jenom guatu, ale začínali jsme na tom, je to super pomůcka a někdy třeba, když máte nějaký problémy s lopatkama, tak to fakt je fajn, kdy to fakt rozejbete. Smíšek přišel s něčím revolučním a myslím, že s tím přišel snad v 90kách nebo nějak z rodu roku 2000. Což je jako fantastický objev, kdy přišel s tou metodologií a myšlenkou, že člověku stačí jenom chodit, házet a poklusávat k tomu, aby byl zdravý, aby byl funkční, aby byl bezbolestný. Určitě to doporučuju, ale kdybyste se mě zeptali opravdu, co bych vám doporučil, tak bych si vybral radši guatu, která funguje na stejném principu. Kdybyste chtěli se dozvědět víc, tak k dispozici máme kurz z minusu na nulu, který vás dostane z bolesti do nějaký základní dekomprese a zároveň budeme rozjíždět ještě další platformu, která bude exkluzivní, co se týče nějakého placeného kontentu. Budu vás postupně seznamovat s různýma systémama a s nějakýma třeba i cvikama, které vám pomůžou se zlepšit. Tak jo, MAT se loučí, mějte se krásně, mé jméno je Patrik a skládejte básně. Čau, Bel.